Řekněte mi pár slov o manšaftě. Jak dlouho se vlastně scházíte, staří páni? Má to tam tradici dlouhou? Je to už dlouhodobá tradice. Já jsem tam u nich druhý rok, takže moc nevím tu historii, ale je to dost staré ústvo. A kolik se vás tak scházívá? Jakoby? No, tak máme členskou základnu nějaké 30 lidí a tento rok máme nějaký 25 lidí, takže trochu se to zvýšilo, ale stále máme. A jak, kolik utkání, a kolik utkání třeba tak zahrajete si za sezónu? Za sezónu asi taky 6 až 8. A na Moravu jezdíte hodně, nebo je to spíš tak? Víme pravidelně chodit. A řekněte mě o sobě pár slov vlastně. Jste bývalý teda fotbalista? No já momentálně věnujem dorastě, mám na starost dorast staroturu a popri tom pomáhám starým pánům. A tady se, jak jsi slovenští dorostenci, tady se říká, že ta mládež, že, jo, no, že je čím dál línější, je to čím dál těžší, je to také na Slovensku? Je to pravda, ano. Tato generace je taká těžší, co se týká fotbalu, nemají taký přístup. A ještě se vás zeptám, vždycky se říká, že Slováci jsou takový emotivnější. Cítíte to v těch utkáních, nebo nemáte ten pocit třeba? Je to, ano. Oproti Moravě jsme tak jste? Víc emotivní, ano. A to ještě teď se vás zeptám, samozřejmě máme po turnaji, jak se vám ten turnaj líbil, jak jste spokojení s mužstvem? Prostředí je příjemné prostředí, příjemní lidé. Ano, ano. Je to výborné. A pokud je o výkon mužstva? Jak... Výkon mužstva byl taky, že první zápas jsme měli ještě sílu a energiu a už ten další zápas nám došli z trochu síly a nemali jsme ani hráčů na středání. Neměli jste? Nemali jsme. A jak je to možné, že jich nebylo víc? Co jsem musel nastoupit a já. A máme první třetinu hokeje, jak typujete ten hokej? No, Slováci hrají. Děkuju. Vás se zeptám, že jste nejstarší hráč vlastně. Řekněte mě, kdy jste začal hrát fotbal? Závodně někdy v nějakých 10 letech. A teď je vám kolik?